skončil velký boj o překonání rekordu. Bohužel se to nepodařilo. Myslím, že to má být díky počasí a vaší ukázněnosti, holky tady. Já vám řeču časy. Šovice 16,04, druzí byl jich 16,32, třetí byly Havaníky 21,15. 10 kilometrů, Fischenroy 33,27, jich 33,31, Ušovice 33,36, Elbendor 33,52 a Havaníka 34,40. Bylo to vyrovnané, bylo to to. Ale Němci byli vážení o 4 roky starší, jo. Takže byli o kategorii výš. Maraton vyhráli. 2 hodiny 50,42. Ušovice 2 hodiny 54,48. Vážení, jako šéf této akce vám děkuji, že jste vydrželi v takovém počasí. Jděte domů na teplý čaj. Děkuji za účast. Na příští rok se těším opět. Naschledanou.